zlý a drsný místo. A i když jsi sebesilnější, srazí tě na kolena a nechá tě klečet, když to připustíš. Nikdo nerozdává tak tvrdý rány jako život. Ale nejde o to, jak inkasuješ. Tady jde o to, kolikrát uneseš a přesto se znovu zvedneš. Kolikrát dokážeš přijmout a nezastaví tě. Tak prvního bodce máme v rohu, modrý roh, Adam Christof. Chce to znát svoji cenu a jít houžem na tě za svým, ale musíš umět snášet rány. Do protilehlého rohu pozvu soupeře. V rohu červeném reprezentant BC Star Plzeň, Dan Junior Zdeněk. V ringovi druhého borce domácí BC Star Plzeň, Dan Junior Zdeněk. Tento předzápas bude boxován podle pravidel K1, váhová kategorie minus 60 kg na 3x2 minuty. Koho? Ne mýho syna. Určitě ne, že ne. To ne, to jako sedíme vzadu, jo, za váma. No, děkujem. Prostě ten, co měl lepší úm. Lepší nástup. Ty tam půjdeš bez kožíšku? Pod ringem někde. Marinko někde dál, on nemůže na Daníka řvát. Na republice. Borci do středu, fajte se, Domino. Tak zlato moje, rozbij mu držku. Je mu takovou, že stačí počítat schody. Třeba nějaký stativ, abych mohla se hejtnout. Rádo, jeď! Počkej si! Dobře! Dobře! Pěkně, Dádo, pěkně!
Počkej si. Chytře, buď chytrej, buď chytrej, buď chytrej. Jdi. Ruce, Dádo. Dobře, Daní, dobře, jdi, dobře, Dádo. Jeď. Hezky, hezky, dobře. Dobře. Počkej se. Zaber, dítě. Dobře. Zaber, Dádo. Jeď. Dobře. Skončilo první kolo.